Ahoj, já vás vítám u tohohle videa. Já se rovnou přiznám, že tohle video jsem fakt nechtěla natáčet. Snažila jsem se přijít na to, jak bych to celé mohla odvyprávět a jak to celé uchopit tak, abych vám vlastně tohle nemusela říkat. A pak mi došlo, že tohle vám vlastně musím říct asi víc než cokoliv jinýho. Protože se tomu tak strašně moc chci vyhnout, to znamená, že je to tak strašně moc podstatný. No a trošičku tím jako asi nabourám tu časovou osu, kterou my jsme v tom posledním vlastně v mém příběhu končili, dejme tomu tou základní školou nebo šikanou a přecitlivělostí. A teďka trošku skočíme na jiný aspekt života, docela takový jako extrémně osobní, a to je sex. Já jsem o tom chtěla natáčet úplně samostatně, a určitě ho ještě budu natáčet, samostatný video vyloženě jenom jako sex a ženský orgasmus a takhle, ale tohle je prostě něco jiného. Já když jsem byla malá, tak byl placený internet, tak prostě internet začínal, nebo jakoby počítače byl prostě takový velký boom, že teda jako počítače do každé rodiny a takhle prostě pomalu to přicházelo a byl placený internet. Takže, protože to bylo něco úžasného, nového a všichni na tom chtěli být, tak my jsme měli s bráchou vytyčeno, že můžeme být na internetu třeba, já nevím, půl hodiny denně, myslím, nebo takhle. No a já jsem chodila většinou jakoby první domů, nebo prostě přicházela jsem dřív, nebo prostě byla jsem někdy sama doma, že jo, když nikdo jiný doma nebyl. No a prostě na internetu, jestli si pamatujete, tak existovaly stránky třeba 1000 her a takhle. A já jsem tam prostě furt se něco hrála a nějak jsem jako nebrouzdala úplně po Wikipedii nebo takhle, že by něco zajímalo. No a nevěděla jsem, co jsou jakoby reklamy nebo takový ty vyskakující okna, a jsem tam mi tam prostě vyskočila nějaká jako frajer, chceš si užít, nebo víte co, takový ty vyskakovací porno reklamy. A mě to vždycky strašně zrušilo. Opravdu prostě jsem úplně na sobě jakoby zjišťovala, co se tam dole děje a že to bylo divný. A pak najednou, vůbec nevím, jak jsem se k tomu dostala, tak jsem prostě objevila nějaký český porno stránky, co se jmenovaly, doteďka si to pamatuju, nejdelší videa.cz. A v té době prostě nějaký asi zdarma porno videa měly třeba 20 vteřin. Nebo prostě byly kratoulinký, byly to fakt prostě jenom, já nevím, jenom scény vystřižený. A nebo prostě ty, ke kterým jsem se dostala. A na nejdelších videích byly ty videa třeba měly minutu. No a já byla malá, mě mohlo být teda 12, a koukala jsem na porno. A bylo to strašně tajný. Já jsem se prostě strašně bála, aby se to někdo strašně nedozvěděl, protože jsem prostě měla v sobě, že to je špatný. To se nedělá, to holčičky nedělají takovéhle věci. A do teďka si pamatuju takovou, prostě proložím takovou vtipnou scénkou, kdy můj táta něco nějak čistil počítač, nebo já nevím, co dělal, a najednou zjistil, že tam je nějaký obrovský soubor. A oni se nějak ty videa, nevím, jak je to možný, ale vím, že jedno video, teďka bych vám ho odvykládala, co tím bylo, tak to video se překopírovalo prostě v obrázcích do Wordu. Takže táta normálně otevřel nějakou tu wordovou složku a tam byly prostě ty fotky toho chlapa s tou nahou ženskou, a táta úplně na to koukal, ahoj zlato, táta na to koukal a úplně ježišmarja, prostě rychle to přede mnou schovával. Já prostě ruda až na prdeli, a on si možná myslel, že ježišmarja, co jsem to viděla, a přitom já jsem moc dobře věděla, co to je, protože to bylo video, který jsem si já pouštěla. Takže to byla moje taková jakoby první, jak to říct, první setkání vyloženě jako se vzrušením ze sexu. Brouku, paráš! Se vzrušením ze sexu, no a jednu dobu jsem se bála, že jsem vlastně na pornu závislá. To bylo mandle. To bylo už na střední, kdy já jsem věděla, co se sebou mám dělat už tak nějak, a teďka trošku přeskočím, to už jsem za sebou nějaký ten sex měla. A dělalo mi to prostě tak strašně dobře, že já jsem se prostě nemohla pomoct, a když jsem se měla učit, tak já jsem se pouštěla porno.
A dělala jsem si dobře, pak jsem zjistila, že třeba nikdy nemám vůbec náladu na to si dělat dobře, ale prostě mám náladu na to si pouštět porno, jak jsem si pouštěla porno. A tak nějak jsem se prokousávala skrz nějaký ty obyčejný typy na jako docela divný, to už zase nemusíte vidět všechno. No a měla jsem dojem, že jsem prostě závislá na pornu. Vůbec jsem to nechápala, byla jsem z toho vynervovaná, protože jsem se bála, abych nebyla nymfomanka, nebo prostě nějaká jako nymfomanka závislá na pornu. No a v tu dobu jsem tak nějak jako, když jsem se vlastně měla na mysli tuhle jako nymfomány, tak mně došlo, že jsem vlastně celá úplně nějaká divná. A to i vzhledem k tomu, že teďka se skočím trošku zpátky. Já když jsem měla vlastně prvního přítele, tak to byla prostě obrovská láska, že jo, a byli jsme si věrný. Já vlastně, protože jsem předtím měla nějakou tu konzultaci s tou jako psycholožkou, jako v uvozovkách psycholožkou, tak jsem věděla, že teda jako to znásilnění nebo to zneužití není jen tak něco, co prostě můžu spáchnout, že to bohužel jako budu muset řešit, tak při jedné takové blbý scéně jsem jakoby dostala hysterický atak a vlastně musela jsem se to tomu příteli říct a on chudák se z toho skoro složil, protože se bál, že mi něco proved. No a takže jsem mu to vlastně řekla a bylo to strašně skvělý a měla pocit, že to je vlastně super, že jsem mu to řekla a tím jsem to vlastně vyřešila. A že to vlastně jediný co, tak bych to měla říct našim a že těm to nikdy neřeknu, protože to je v pohodě. No a pak jsme se rozešli, přišel druhý přítel a tam to prostě pro mě to byla jako láska na zbytek života. Já jsem prostě věděla, že s tady tím člověkem chci být zbytek života a najednou ve mně začaly úplně tak temné myšlenky jako fajn, tak ty s ním teďka budeš zbytek života a za celý život si měla jenom jednoho frajera před ním a v sexu vám to úplně neklepe, tak to gratuluju, to jako je fakt skvělý. A nemyslím si, že by to bylo nějakým úplně tlakem v okolí, že bych jako kolem sebe měla holky, co by se prostě užívaly na party a prostě každý den spolu s nějakým jiným klukem a já měla pocit, že jakoby o něco přicházím. To si myslím, že ten vliv v okolí takovýhle nebyl, ale já jsem v sobě prostě ten pocit měla a strašně jsem se s ním snažila bojovat. Úplně jsem z toho měla fakt šílenou paniku v sobě a byla jsem nešťastná, že vůbec na něčem takovýhle přemýšlím. No a stalo se to, já jsem ho podvedla, nenáviděla jsem se za to úplně šíleně, fakt jako každý večer jsem brečela a říkala jsem si, že mu to prostě musím říct, že fakt jsem měla prostě totální záchvaty, když jsem fakt řvala do polštáře, nemohla jsem prostě, fakt jsem se pak chytla, že jsem skoro modrá, jak jsem nemohla popadnout dech. A přišla za mnou mamka, ta to vůbec nechápala, co se děje, já jsem jí to pak řekla. A vidím do teďka, jak prostě tak ten pohled, tak jako, že její dcera je prostě podvedla prostě přítele. A bylo to hrozný, bylo to fakt strašný a já jsem si říkala, že prostě ne, že dobrý, že prostě nezničím ten vztah kvůli něčemu takovýhlemu. No a pak jsem ho podvedla znova. Pak jsem ho podvedla ještě jednou. A to už jsem prostě fakt nad sebou absolutně rezignovala. To už jsem prostě, už jsem si prostě hodila štemply na hlavu, že jsem coura. Že jako nejsem normální, že tyhle prostě co to dělám a proč to dělám, že mám prostě tak strašně hodnýho kluka, úplně úžasnýho, který když zjistil tu druhou nevěru, to což si myslel, že je první, že jo, tak mi to odpustil, přitom to věděla celá škola. Celá škola to věděla a on mi to odpustil. A já toho fakt, myslím si, že žádný věci v životě nelituju tolik jako to, že jsem mu takhle ublížila. Protože já jsem se s ním nakonec rozešla já, protože jsem věděla, že se prostě nemůžu pomoct. Že já prostě, že tohle to nemám pod kontrolou. Že fakt to nedokážu. Že vůbec prostě nevím, proč to dělám, ale musím to dělat. A on to nepochopil, že jo. Prostě kdo by to pochopil, prostě, že bych mu řekla, hele, sorry, prostě já jsem tě podvedla. Pak jsem mu dokonce řekla i kolikrát. A nezlob se, nechci ti ubližovat, ale nemůžu si pomoct. Tak jako, co byste jí řekli, že jsi coura, prostě logicky, ne? Prostě jsi nevěrná, hnusná, odporná, nikdy jsi mě nemilovala. A bylo to strašný. To bylo fakt hrozný, prostě mě ho je doteďka tak líto a já prostě jsem ho jednou viděla s holkou a byla jsem tak ráda, že má holku, že jako nezaneřel na celý ženský pokolení kvůli tomu, že prostě se dostal prostě jsem překřížila mu cestu já. Takže takhle. A pak zase mnou šlo fakt o desítí k pěti.
Pak jsem prostě, jak jsem na sebou rezignovala, tak jsem si řekla, fajn, tak jsem coura, tak se můžu chovat jako coura. A spala jsem s těma největšíma debilama a kreténama a víte, co bylo nejvtipnější? Že jsem vlastně se do všech zamilovala. Že prostě to nebyla ta láska, kterou jako fakt teďka cítím k Davidovi, ale v tu dobu jsem si říkala, že je miluju. A že je vlastně strašně, že se s nima vlastně musím vyspat, protože jestli se s nima nevyspím, tak oni mě nebudou mít rádi, protože já prostě musím se s nima vyspat, aby mě měli rádi. Že to takhle funguje a přitom jsem jakoby věděla a slyšela jsem všechny ty jakoby poučky o tom, jak prostě se nemáte s ním hnedka vyspat a být dobývaná a takhle. A já jsem v sobě měla úplně to dogma, že se s nima musím vyspat. Že prostě se s nima musím vyspat, a když se s nima nevyspím, tak jako za co pak stojím? Že já vlastně stojím primárně tím sexem, si je můžu chytit a pak oni mě budou taky určitě strašně milovat. A byly to takový hajzlové, prostě tak strašně často to mě měli tak namatanou jako okolo prstu a já jsem prostě, když to nějak bych měla pojmenovat, tak mě došlo, že já jsem se chovala jako štěně. Já jsem prostě, mě bylo úplně jedno, jakoby v uvozovkách s kým, já jsem prostě chtěla cítit to, že mě mají rádi. A měla jsem pocit, že vlastně na to musím mít přes ten sex. Že jako to štěně má nějaký pocit taky to, že když k vám přijde a vy se na něj usmějete, že jo, a on prostě dělá hovadiny před váma, takže vlastně vám tím vytváří radost, nebo že když k vám přijde a prostě chce, abyste ho podrbali, tak vlastně je mu úplně jedno, že ho pak skopete do kuličky, nebo že se k němu chováte hnusně, že mu nedáváte najíst, že jste na něj zlí, ale stačí mu, když ho prostě podrbete a je šťastný. A já měla pocit, že mi úplně jedno, že mě ten sex s nima třeba nebaví, nebo že nechci, nebo že prostě jakoby vlastně, že mi to nedělá dobře, ale to podrbání, ten pocit, že někoho mám, nebo že prostě jsem pro někoho jakoby důležitá, a přitom to byly všechno prostě úplně nesmysly, že jo, prostě ty mě měly úplně jako třeba jednu z několika. Tak mě to úplně stačilo, mě to bylo jedno, že je to celý hovadina. A v tom jsem prostě se zaciklila strašně dlouho. A jsem tam prostě našla kluka, který byl strašně, zase byl hodnej a myslel to se mnou dobře a já jsem jako spousta těch známostí jako neskončila, já jsem nepodvedla každýho přítele, zase jako úplně ne, ale u spousty to skončilo na takový ty přirozený věci, že jsem se chovala jako kráva nebo jsme si nerozuměli. A mě bylo teda, to nikdy neskončilo vlastně mnou jenom z důvodu, že jsme se nerozuměli. Jako já jsem si vlastně skoro nerozuměla nikdy s nikým. Úplně, že jsem měla pocit, že jsme zpřízněný duše až na toho jednoho. A teďka Davida. Jo, teďka vůbec nemluvím jako Davida na Davida. Zapomeňte, David je moje osudová láska. A opravdu s ním si... David je prostě... To je jedno. Prostě vůbec se nebereme Davida. A jako nikdy jsem se s nima jako nerozuměla, vždycky tam byl problém a spíš tam byly fakt jako docela dost podstatný problém. Je třeba jako, že je to kuřák a alkoholik a já jsem ani nepila, ani nekouřila. A bylo mi jedno, že prostě mu strašně táhne z pusy a že je tlustej a chlupatý. A všechno se mi, prostě všechno na něm bylo špatně, ale to bylo jedno, protože prostě on se se mnou vyspal a objal mě, nebo mě chyt za ruku a to mi stačilo, to prostě v tu chvíli vystaráno a štěňátko. Takže tak. A proč je to tak strašně podstatný vám tohle říct? Protože já jsem se až do té doby, dokud jsem nevydala to první video na YouTube, tak jsem si myslela, že jsem fakt extrémně vadná, protože rozum říká, že pokud si projdete nějakým sexuálním násilím nebo zneužitím, znásilněním, to je jedno. Takže logicky asi se budete spíš jako sexu ostýchat a nenecháte na sebe šáhnout a budete mít se sexem celkově problém. A já jsem se prostě chovala jak coura, neřízená a
Takže jsem prostě vadná, že jako jsem hnusná a nechutná a že jsem divná. No a vlastně po vydání toho prvního videa, co mi začaly chodit zprávy a tak, tak mi napsalo několik slečen, že by je zajímalo, jak jsem to teda měla se sexem. Tak jsem jim to psala a oni říkali, že to je ale úplně normální, že dokonce je větší procento holek a žen, který právě se chovají promiskuitně, než těch, který na sebe nenechají šáhnout. Že jsou to takový dva extrémy, které můžou nastat a že já jsem v ten častější jako problém. Že to, mně to přijde třeba hrozně paradoxní, ale je to tak. A já v žádném případě nechci všechno, co jsem dělala, jakoby házet na to, hele, sorry, prostě chovala jsem se jako coura, nebo hele, sorry, že jsem tě podvedla, ale já jsem prostě byla jako malá zneužitá, tak to prostě musíš chápat. To jako vůbec ne, ale třeba mě se tak strašně ulevilo, že jako aspoň takovouhle, i kdyby jenom část tohohle balvanu a tohohle hnusu, který jsem dělala a za který se fakt stydím, můžu na tohle něco hodit, tak pro mě je to prostě obrovská úleva. A zní to asi divně, ale fakt jo, a strašně mě mrzí, že prostě kvůli tady tomu chování a tomuhle všemu já prostě nemám kamarádky ze střední, protože jakoby já jsem se prostě chovala jako kráva a s tady tím jakoby s tímhle jsem byla prostě divná, protože jsem měla super vztah a úplně jsem se ho s promutím skurvila já sama. A takže už to bylo jakoby důvod proč mě nenávidět a odsuzovat a pak jsem se chovala prostě jako coura. A furt jsem se ale na druhou stranu tvářila, že ne, že prostě láska a že jako srdíčko a všechno. Takže se jim vůbec nedivím, že mě nechápali a já jsem se taky nechápala, že jo. A strašně jsem chtěla, aby mě měli rádi, že jo, všichni. A to má většinou ten obrácený efekt. A já byla prostě tak strašně mimo ve všem. A hrozně mě to mrzí. Ještě, že jsem si nedávala řasinku. Jestli půjdete někdy k psychologovi, nebo se budete takhle jako sami, jak to říct, zpytovat a budete si dělat sami psychologa, jak si neberete řasinku, protože už bych tady byla. Takže tak. Takže mě prostě mrzí, že tohle jsou věci, které prostě nevezmu zpátky, které, i kdybych jakoby nějak chtěla vysvětlit tím kamarádkám nebo tím spolužákům a lidem, co byli kolem mě, tak jim to nevysvětlím, protože je to celý na palici a ani se prostě na to nechci vymlouvat. Nemůžu si představit, že bych za nima přišla a hele, prostě promiň, že jsem se chovala jako kráva, ale přesně byla jsem zneužitá, tak mi to odpust, prostě smáznem to a dobrý. Protože to je, podle mě je to hovadina. Podle mě prostě bohužel je to ten následek, je to to na hovno, co z toho vzešlo a furt si říkám, že jsem ráda za to, že prostě fajn, tak jsem měla tak nemám kamarády, ale jsem naživu, nepřenes na mě žádnou chorobu, nic mě nezničil dole, takže furt dobrý, mám skvělýho přítele, furt dobrý, mám skvělou rodinu a ještě taková věc, protože já jsem si říkala, že vlastně zpětně to nechápu, nebo takhle, zpětně mi to celý dává smysl právě jako s tím, že jsem prostě, jak jsem, jako jak šílená byla po tom sexu, protože jsem měla pocit, že to je jediná věc, kvůli který prostě mě ty chlapy můžou mít rádi, nebo kvůli který můžu mít toho chlapa být prostě v bezpečí s někým, tak to chápu zpětně, ale zpětně nechápu to, proč jsem měla takovou vlastně potřebu mít v těch chlapech to bezpečí, když jsem měla bezpečí doma. Když jsem měla rodinu skvělou, skvělýho bráchu. A proč jsem teda potřebovala, proč jsem potřebovala mít prostě toho chlapa. Jenomže to je právě to, že jsem dopustil vlastně násilí jako sexuálního a já jsem prostě, jak jsem byla malinká, tak jsem najednou v tom sexu měla hrozný bordel a v tady tom celém jako v tom zrušení a takhle. A to celý pak prostě tak nějak divně dává smysl. Takže tak. Takže co tím chci říct? Holky, pokud si vyčítáte, že jste se chovali promiskuitně, že jste prostě někdy měli totální morální kocovinu kvůli tomu, že jste se s někým vyspali jenom kvůli tomu, abyste ten večer nebyli sami nebo protože vám bylo smutno a ať to zní jakkoliv šíleně, tak prostě
nemějte si to za zlý. Nemějte si to za zlý, pokud prostě nechápete, prostě něco takového dělali, tak to může být právě proto. Neříkám, že prostě každá holka, která se jen tak s někým někde vyspí, takže musela být znásilněná nebo něco takového, že to prostě děláme kvůli tomu, asi ne, ale já teď asi mluvím prostě k jiným holkám, no. Takže mě prosím neberte úplně za slovo a já si myslím, že to ani neděláte, takže jsem vám fakt za to hodně vděčná, že mám pocit, že mám tady prostě nejrozumnější lidi, úplně, že mi nepíšete nějaký hovadiny většinou. A fakt vám za to strašně moc děkuju, protože tohle to fakt říct veřejně je šílený. Pardon, a ještě mám tady takhle zbrečet a smrkat. Fuj, já tady nemám nikdy kapesník a nemůžu stát. Takže tak. Příště bych chtěla právě říct už třeba něco, co od těch psycholožek, nebo co mě jako vůbec přivedlo k tomu to nějak řešit, nebo že to musím řešit a co mě jako by ty psycholožky dali, vzali a takhle. Potom nějaký ještě takhle z které tomu období to třeba jakoby soutěžení s holkama, nebo to je prostě, to tak nějak budu zmiňovat pořád, takže tak. Takže díky moc za zhlédnutí. A tak. Jako možná to zní úplně bláznivě, jako komu by tohle to mohlo pomoct, ale prostě pokud to nechápete a říkáte si, proč prostě s váma sdílím to, že jsem se chovala jako coura, tak to prosím nějak jako zase puste pryč a já věřím tomu, že právě jako vzhledem k tomu, co mi kdo psal za jaký příběhy, tak věřím tomu, že právě ty, co to potřebují slyšet, tak tím to pomůže. Takže tak. Takže čau.